jednu transparenty, podívej sa, podali rasudí fanúši, ktorí dúfame si a pomôžem som najlepšímu výkonu týmu, ktorý sme videli už regionálne pres choreografii, ktorá byla název BIS. Jak bude vypadat dneska konkurenci všech týmů Strýček? Na to se podíváme, hlavně se podíváme, jestli dnes bude mít na to dostat se až do finále. Pojďte v tom podpořit, pojďte udělat skvělou atmosféru, pojďte ale show! Ain't no sunshine when she's gone. It's not warm when she's away. Ain't no sunshine when she's gone. And she's always gone too long. Anytime she goes away. Wonder this time where. It's not warm when she's